Otázky a odpovědi číslo 3 258 521 771, a jsme teprve na začátku, protože nekonečná studnice informací a hlavně vašich dotazů je tady k dispozici a doufám, že jsem vybral nějaký správný otázky, doufám, že si vzájemně poradíme a doufám, že nám ty bicáky společně porostou o mnoho líp, anebo ty břišáčky budou vykukovat mnohem efektivněji, rychleji a budeme všichni zdravější, spokojenější a jak to říkám pořád, budeme makat like a superhuman a dělat, co nás baví. Takže hlavně dodržujte základy, makejte a vydržte. A k nějakým drobnostem se dostaneme právě teďka. Takže připravil jsem si ode mě z webu aleslamka.cz/Q&A, můžete tam prostě posílat nějaký svoje různé dotazy, nebo třeba k tomuhle z tomu videu dole do komentářů hnedka, jak tam pošlete lajčík. Takže bez dalšího otálení jdeme na to. Kuba, je pravda, že kombinace více druhů bílkovin a sacharidů v jednom jídle zvyšuje celkovou biologickou hodnotu daného jídla? Inspiroval jsem se tvými poslední dobou typickými před a po tréninkové kombinacemi na více talířích, například moje večeře 400 g brambor, 120 g kuřete, 2x vejce, 10 g kokosový olej, 150 g ananas. Docela se mi to zalíbilo a zachutnalo. Hele, já si myslím, že ty poslední slovíčka, které jsi tam napsal, to zalíbilo, zachutnalo, dělá hlavně nejvíc. Úplně z toho všeho, samozřejmě kromě toho, kolik to má gramů bílkovin, kolik to má gramů sacharidu, kolik to má gramů tuku a jestli je to zdravý nebo nezdravý, jasně, tak to vypadalo docela dobře to jídlo, ale potom asi nemám nějakou úplně dokonalou speciální odpověď, co se lépe využije, co se lépe vstřebá, co bude dokonalejší, méně dokonalý, hůř dokonalý a úplně nejdokonalejší. Každopádně, když to vezmu takhle, tak pokud ti to chutná, pokud tě to baví, pokud to má správný množství, všechno je v naprostém pořádku. Pokud máš potom dobrý trávení, cítíš se dobře, všechno je v naprostém pořádku. Jestli bys měl jeden druh bílkoviny, anebo tam máš dva druhy bílkoviny, teď už prostě ti asi úplně neodpovím. Každopádně slyšel jsem, že to může mít lepší trávení, protože třeba ty si to budeš opravdu spíš ale víc užívat, budeš to mít prostě takový víc rozkousaný, budeš z toho mít lepší náladu, to znamená vylučování tvých hormonů okolo toho bude mnohem takový efektivnější, než když do sebe něco vypiješ, hodíš, zhnusíš se, třikrát si u toho grcneš, seš nasranej, že je to hnusný kuře se suchou rejžej a tak dále, tak dále. Chápeš takovou tu pointu. Takže já bych úplně nehrotil, co je třeba nějaký dokonalejší pro různou biologickou hodnotu jídla, jak píšeš, ale soustředil bych se na to, že ti to chutná, že tě to baví a má to správný množství to jídlo a prostě je to pro tebe bomba. Těšíš se na to, nemusíš podvádět v dietě, seš spokojený, co vidíš na talíři a je to zdraví, co víc by si spřál. Jedna věc, která určitě vím, že několik druhů sacharidů může zlepšovat jejich vstřebání, pokud to bude kompletně jiný druh, jako řekněme, pokud to bude glukóza, fruktóza, složený a rychlý sacharid, tak každý z nich se potom může vstřebávat malinko jiným stylem, to znamená, že jejich dodávání do krve bude malinko rychlejší, ale to by měli řešit spíše nějaký opravdu vytrvalostní sportovci, kteří zrovna teďka jsou na nějakém maratonu a potřebují za 7 minut dodávat prostě velkou dávku glykogenu, anebo třeba nějaký idiot Aleš, který potřebuje za 10 minut pořádně být napumpovaný a plný, protože to posral před závodama a takový super nějaký drobnosti. K tomu třeba existuje i kofein, který ti to rychleji pomůže vstřebat a další podobné látky. Ale k tvýmu dotazu opravdu úplně jednoduše, chutná ti to, kombinuj si na talíři, co chceš, pokud tam je správný množství, dokonalý. Co víc chtít. Jakub Jirsa. Čau Aleši, mám otázku ohledně cvičení s vlastní vahou. Jak již Aleš ve videích říkal, pro nabírání svalové hmoty je nejlepší sval zatížit na 10 až 40 sekund po dobu 6 až 12 opakování, cirka 80% maximální váhy. To cirka 80% maximální váhy špatně. Je špatně, ale tam to předtím úplně v klidu. Ovšem toto se týká jen činek a různých zátěžových pomůcek. To není pravda. A jak je to při cvičení s vlastní vahou? Je lepší dělat více opakování za stejný časový úsek. Samozřejmě vím, že vlastní váha se zatěžovanými pomůckami se nikdy nemůže vyrovnat, ale přeci jen je někdy dobré cvičit i s vlastní váhou. Hlavní důvod, ale proč se na to ptám, kvůli cvičení břicha samozřejmě. Kurňa. Neznám moc cviků se zátěží na břicho, čili proto cvičím zkracovačky a podobně bez zátěže. Jak bych tedy měl cvičit? Budu rád za všechny vaše rady. 17 majlíků. Ty čísla si napsal víceméně správně, každopádně je to takový
rozházený. Základ budování svalové hmoty je takovej, že musíme opravdu ideálně třeba nějak přetížit sval, aniž by to bylo kardio a aniž by to byla úplná blbost jako maximální váha na jedno opakování, protože to by bylo velmi silový přetížení, ne moc úplně jakoby objemový. Takže proto se ideálně doporučuje 5 až řekněme 20 opakování, protože nad 20 opakování už je to třeba 60 sekund výkonu a to už zas není tak velká váha, je to spíš trošičku kardio. Každopádně i jedno opakování, i 20, i 30 opakování bude fungovat, pokud dobře zapojíš sval, dobře ho vyčerpáš, dostaneš se k selhání na 1, 2, 3, 4 opakování, před selhání, nebo k selhání, nebo za selhání, viz všechny možný různý kombinace a příště nějakým stylem mákneš víc, vyčerpáš sval víc. A teď si musíš něčím poradit. Váha, tempo, soustředění a kontrakce, víc opakování, intenzifikační techniky, závaží na záda, baťoch na tělo, obvázat se, říct sparring partnerovi, ať tě zatíží pro vlastní váhu. Je spousta možností, jak tohle z toho jakoby vyřešit. Každopádně nikdy by to nemělo být úplný kardio, jo, abys prostě zvedal vzduch. Nikdy bys neměl dělat úplně nějaký šílenosti jako 50 opakování a potom už musíš něčeho dělat víc v rozumným takovým středním klasickým bodybuilderským množství a zlepšovat se. Takže třeba víckrát i cvičit za týden, přidat počet cviků, přidat počet sérií, jo? Když už ti nestačí váha, nestačí opakování. Takže nějaká podobná takováhle různá kombinace. Jinak vždycky se na hrudník dá dát nějaký zátěž, nějaká zátěž, jo? Nějaký ty zátěžové vesty se dají koupit. Myslím si, že můžeš koupit třeba expander, obvázat to okolo sebe a malinko si to stížíte, takový podobný hovadiny. No, prostě nějak si poradit a nějak si to vždycky udělat těžší. To je stejný, jak kdyby ses do nekonečna učil počítat 5 plus 5. Pokud si řekneš, že jo, po týdnu už víš prostě 5 plus 5, to už nám snad spaměť, to je easy. Potřebuji něco těžšího, abych zatížil svoje mozkové buňky. Tak si řekneme 238 x 17 a kurňa, jsem v hajzlu, jo? Prostě musíš něco dělat hůř, těžšího, náročnějšího, co tě bude i motivovat, co tě i posune a přetíží dál. Martin Prokop. Ahoj Aleši, po všech letošních závodech je asi zbytečné se ptát, ale jak často se účastníš akcí s kamarády, rodinou, oslav? Co tam jíš a jak se cítíš? Jak se na tebe dívají ostatní? Mám teď svoji cestu a na 20 člené oslavě jsem se najedl, než jsem tam šel, tam jsem moc nejedl, pil jsem jenom vodu. Ostatní se na mě zvláštně dívali, já přemýšlel, co si uklohním po návratu a taky jsem se tam necítil, protože kvůli abstinenci alkoholu jsem byl proti ostatním na úplně jinému levelu. Dík a jsi třída světová. Přesně takhle, když jsem začínal cvičit, jsem to měl. Měl jsem spoustu kamarádů, kde jsme chodili na akce, pořád jsme chlastali, dělali jsme bordel, pařili jsme, já jsem byl ten největší pařmen. Byl jsem tam první, poslední, první vožralej, nejvíc vožralej, poslední vožralej, nejvíc jsem toho vykalil, největší hovadiny jsem dělal. Jakmile jsem začal přecházet na zdravou stravu, tak jsem jakoby chtěl si udržet svoje kamarády. To znamená, že jsem tam šel střízlivý, čuměl jsem na ně jak idiot, oni čuměli na mě jak idiot, já jsem jim vůbec nechápal, mě to vůbec nebavilo, vůbec jsme si nerozuměli, ztratil jsem všechny kamarády, protože oni chtěli úplně něco jiného a prostě mě to nebavilo, takže já teď nemám žádné kamarády. Emotional damage. Kromě rodiny okolo sebe. Rodina mě už posledních 11 let a přibližně dalších 30 let bude neustále dokola říkat, proč si ty knedlíky nedáš? Aleši, proč máš propadlou tlamu? Proč se trošku nenajíš? A když seš unavený, proč se nenajíš? A když tě bolej svaly, proč tolik cvičíš? A pořád to bude dokola a já jim dokola už jsem vzdal vysvětlování toho, že když seš v dietě, prostě budeš na sračku unavený a tak dál, musíš se hlídat. A když seš nabírací fázi, jak si jsi přežraný, protože prostě takhle to musí být. A jedno, jak se cítíš, jak vypadáš, co děláš, prostě pokud máš nějaký cíl, tak to tak musí být. A potom zase přijde nějaká babička a řekne, a proč si nedáš tenhle ten guláš, co jsem ti přinesla? A je to furt stejný, takže rodina a přátelé budou furt na tebe koukat jak na úplnýho dementa, vůbec tě nebudou chápat, na některý, až na některý, samozřejmě to není vždycky tak. Každopádně je to předem prohraný zbytečný boj. Promiň. Prostě budeš muset vyselektovat rodinu, část rodiny a část kamarádů, který tě budou chápat, který tě podpořej a prostě
možná na to zbydeš sám, protože děláš něco jiného, co není normální a ostatní to nechápou, protože ostatní si potřebují dát páreček a buček a 6 litrů vínka, no, co se dá dělat, máme to na hovno, viď? Markéta, ahoj Aleši, pouštím se do diety, chci zubnout 16 kg, což při rychlosti 2 kg měsíc vychází na 8 měsíců v dietě. Chci se zeptat, jestli je rozumné být 8 měsíců v deficitu, byť ne ve velkém, anebo jestli si mám třeba v polovině toho času dát udržovací měsíc a zvednout příjem, pak ho zase snížit. Jde mi o to, jestli je pro tělo zdravé být v dietě tak dlouho. Děkuju za odpověď, měj se krásně. Velmi dobrý dotaz, perfektní. Oboje dvoje varianty jsou správně, protože si napsala velmi pomalé tempo a ten deficit, který si vytvořila, což je 0,5 kg týdně, není nezdravý, je udržitelný, nejebne ti z toho, nebudeš přehnaně nasraná, vystresovaná, nebudeš špatně spát, nebudou ti klesat výkony, nepůjde to všechno pěkně do kopru. Ty budeš moct pořád makat, bejt normální, jednou prostě si se třeba trošičku najíst, bejt v rozumném deficitu, dokážeš to podle mě udržet i těch 8 měsíců a dokážeš to úspěšně v klidu zvládnout. Leda, že by se cítila nějak jinak. To už je o improvizaci. Druhý styl je také úplně běžný a úplně normální a úplně v pohodě, který podpoří třeba trošičku víc tvoji náladu, tvoje nervy, tvoje svaly. Takže kdybych si já mohl vybrat, opravdu nevím, co bych si vybral, protože bych prostě improvizoval podle toho, co mně sedí. Ty teďka máš jakoby na výběr, že buď si uděláš 8 měsíců v klidu, tak nějak lehce nepříjemných, anebo třeba prostě bude 9 nebo 10 měsíců malinko míň nepříjemných. Tak záleží na tobě, jestli to chceš mít rychleji za sebou, anebo třeba to potrvá trošičku díl. To je stejný, jak třeba teďka já jakoby můžu plácnu. Když bych potřeboval teďka aktuální příklad, mám 2100 kalorií a jednou týdně bych si chtěl dát 3000 kalorií. To znamená, že 6 dní jsem ve velkém deficitu a jednou jsem v malinkém deficitu, protože si myslím, že třeba i 3000 je mimochodem na mě moc. Proč teďka nevezmu těch 6x2100 plus 3000 a neudělám si každý den úplně stejný? Celý týden bych se cítil malinko lépe a celodenní příjem by byl lepší. Proč to takhle rozhodit? Co bude lepší, co bude efektivnější? Jeden den udržovačka a 6 dní velká dieta, nebo 7 dní bez udržovačky v malinko lehčí a příjemnější dietě. Co je správně? Kdo ví? Záleží, jak to cítíš, záleží, jaké to bude mít výsledky a oboje je správně, protože nakonec, konec konců, budeš mít v tom deficitu a záleží na tom, aby prostě ta svalová hmota a tvoje nálada a ta energie a ty nervy nešly do prdele. Podle toho prostě musíš udržovat ten deficit, což si napsala opravdu správně, že mírný deficit je v pohodě, je udržitelný, dobrý. Neby jsem napsala, že chceš 18 kg za 3 měsíce, tak bych ti řekl, no to není nejlepší plán, ale tohle, co si napsala, prostě je v pořádku, bude to fungovat. Zvládneš to oběma směry a teď si musíš vymyslet, jestli pojedeš 8 měsíců v dietě, nebo pojedeš 6 dní a 7 dní a 7. den se najíš, nebo třeba 3 týdny dieta, jeden týden udržovací fáze, nebo 2 měsíce dieta a 2 týdny udržovací fáze, miliarda různých možností, ale nakonec budeš muset dotáhnout deficitem nějakým ten tvůj požadovaný výsledek a záleží už moc, jak si toho naplánuješ a vymyslíš. Všechno bude fungovat, pokud to vydržíš. Ježišmarej, jsem tady rozkop kamerou, omlouvám se. Michal, ahoj Aleši, v jednom z minulých videí si vzpomínal, že nejčastější problém tlustých lidí je, že nejsou rozožratí. Máš nějaký tipy, jak se z toho posunout? Mám 97 kg, orientační bazální metabolismus úplně mě vůbec nezajímá, jen 3x nutričně hodnotné jídlo, 600 kalorií a 400 kalorií junk food. Už teď jsem pod bazálním metabolismem v Lenbl. Vždycky, když začíná, vůbec mě tohle to nezajímá. Nezajímá. Když přijde můj klient, tak já mu prostě odhadnu nějaký jídlo a většinou to je víc, než na co byl zvyklý. Takže já mu naplánu třeba 2800 kalorií a on mě napíše, že jsem se posral, že je to moc jídla. Já mu napíšu, neser mě, začni to prostě do sebe rvát zdravými, kvalitními potravinami, správná voda, správná sůl, správný, dobře vstřebatelný jídla, žádný junk foody, žádný cheaty a prostě i kdyby ti to mělo líst očima, ušima a pusou ven, tak ty do toho začneš pořádně třískat do fitka, protože budeš mít energii, začneš do toho pořádně makat v rámci aktivity, protože budeš mít energii a za týden, za dva se to srovná a najednou začneš být pořádnej superhuman a začne ti to fungovat po tom, co si jeden, dva týdny vydržel přežírací fáze, ale zároveň uvidíš, že třeba i 2 kg zhubneš, protože se ti srovná balanc sodíku, draslíku, vody v
těle. Opravdu, i když seš přežraný, tak vlastně ty třeba budeš v tom deficitu, protože se začal konečně hejbat, začal si nějak používat to svoje vlastní tělo, ty svoje svaly, ty svoje tuky a tak dále, takže oni začali spalovat. A i když se na to necítíš, tak prostě můžeš být potom v deficitu na dvojnásobným jídle. Takže je to o tom opravdu, promiň, trštlamu a začneš rád tak, jak je potřeba. Takovejhle jediný tip, ať se ti chce nebo nechce, ať se cítíš, jak chceš, prostě dělej to, co máš dělat. Já jsem unavenej, hladovej a proč se nenajím víc? Protože držím tlamu, potřebuji být v deficitu, potřebuji zhubnout. A co jako? Když jsem chtěl nabírat, tak jsem byl přežranej, měl jsem nafouklý břicho a držel jsem hubu, protože co jako? Potřeboval jsem prostě nabrat. Je to jedno, potřebuješ dělat to, co ti přinese výsledky, takže a to platí se vším. Jo? Nemáš na výběr. Je jedno, jak se cítíš, protože spousta lidí, obzvlášť začátečníků, obzvlášť tebe, když se soustředíš na nějaký číslička bazálního metabolismu, který absolutně nehrají roli, protože jediný, co hraje roli, jsou reálné výsledky a správný režim, tak prostě ty nemůžeš poslouchat svoje vlastní tělo. Ty musíš začít něco dělat, začít to dělat správně, přehlédnout to, co ti říká tvoje vlastní tělo a koukat na výsledky a ty se snažit posunout směrem dopředu. Takhle to dělám s klienty, bohužel jsem takhle na ně zlej a je to Moravák. Ahoj Aleši, prvně gratuluji k luxusním umístěním na soutěží, pravděpodobně na podzim, děkuji ti, zpětně po 3/4 roce. Měl jsem tohle uložený, víš, tohle otázku asi malinko díl. K mému dotazu zajímaly by mě cviky na přední holení sval. Napadl mě jeden, posadím si činku na špičku a tu zvedám. Tenhle sval bych rád více rozvinul, lepší stabilita chodidla. Při došlapu mám problémy po zranění kotníku, při běhu zároveň při pohledu zepředu, při zatnutém svalu vypadá mnohem lépe, nehledě na benefity při běhu. Moc děkuju, na internetu jsem našel jen ten tajný cvik, co jsem vymyslel já. Já ti doporučím ještě jeden, vem si odporovou gumu nebo expander, tady si ji zahákni za sloup, tady si ji zahákni za tvoji nohu, tohle je ta strana tvého lítka, jo? Ty sedíš takhle, já jsem v záklonu a nohu máš takhle nataženou před sebe, takže to vypadá takhle, ty si ji takhle zahákneš a teďka ta guma tě bude tlačit sem a ty budeš takhle cvičit. Jo? Ty si musíš vymyslet nějakou zátěž ve stoje, v sedě, ideálně opravdu odporovou gumou podle mě a budeš prostě takhle přitahovat a zvedat. To už je jedno, jak, protože pohyb bude vždycky stejný. Když se cvičit tenhle sval, tak to bude tímhle stylem. Když se cvičit tenhle sval, tak bude tímhle stylem. Když se cvičit lítko, tak ho budeš buď zatínat, anebo dávat na druhou stranu biceps sem, triceps tam, pořád stejný, jo, jenom prostě zatneš si ten sval, zjistíš, jak tě to bolelo a teď si to nějak zatížíš. Podle mě úplně nejjednodušší je odporová guma. Tak jo, to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám Q&A líbilo. Byly tam fakt pěkné otázky, i když byly trošičku starší, protože jsem je měl připravený. Nechtěl jsem totiž dneska plácat žádný hovadiny a chtěl jsem rozebrat super dobrý, pořádný, superhumanský otázky, které by doufám možná mohly pomoci a doufám, že se mě to povedlo. Takže pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady s váma, budu do vás dupa třískat a do ty vaší formy vás dostanu, ať budete chtít nebo nebudete. Vlastně budete muset chtít, protože to záleží jenom na vás. Já to za vás neodcvičím a vy budete muset být poctiví a dodržovat jídlo, stravu a celý základní režim tak, jak má být, aby to ty výsledky mělo být. Aby to mělo ty výsledky, které bychom chtěli mít. Tak, děkuju za podporu v rámci kupování supláčů na fitness.dk, jste úžasný, díky za každý komentář, like a já se odsaď řítím pryč, musím jít žrát, protože mám hlad. Kecám, mi mají za 2 hodiny. Tak se mějte. Ahoj.